Tak poslední zápas sezóny skončil a stejně jako posledních několik taky prohrou, tak všem byly ty největší hrubky. To v podstatě dneska jsme nezachytili vstup do utkání. Hosté se ve druhé minutě zahrávali roh a i když máme určené, kdo koho má hlídat, tak bohužel tam opět na zadní tyči hráč zůstal neobsazen. Projevali jsme 1-0, hosté byli v prvním poločase lepší. Hlavně po tom druhém poločase si myslím, že se opakovala ta písnička naše obehraná. Tři gólové šance a bohužel ani jedna proměněná, takže to nás pronásledlo druhé polovinu sezóny a samozřejmě je to ve spojení s tím, že uděláme v defenzivě chyby. Tak v ofenzivě, když se nedá gól, tak je to úplně stejná chyba v té defenzivě. Takže tam je náš největší problém. Hrab se oběma brankami. Takže pořád to není nic jakoby systematického, ale pořád jenom ty individuální chyby, prostě to, že se nedaří tak, jak je to naplánováno těmi jednotlivým hráčům? Tak já bych neřekl, že dneska by byla chyba nějak v systému hry. Jo, byly tam chyby v systému hry, když jsme zvolili útočnější fotbal a pozdě jsme se vraceli v minulých zápasech, například ve Vítkovicích, kdy jsme to do defenzivy nestíhali. Dneska bylo vidět, že druhý poločas jsme měli navrch, ale bohužel nedáme góly, no, takže někdy to je systémově špatně, hlavně když jsme hráli na dva útočníky v minulých zápasech, tak tam to bylo špatně. Dneska myslím, že systémově to špatně nebylo. Zkrátka soupeř byl něco lepší v prvním poločase, využil toho a my jsme, když jsme mohli srovnat, tak bohužel jsme nedokázali. Tak ještě můžete říct nějaké hodnocení celé sezóny a co byste chtěli, jaké cíle jsou na sezónu příští? Tak sezóna je jednoznačně neúspěšná, protože po podzimu jsme si stanovili, že budeme hrát někde do 5. místa. Nestanovali jsme si přímo nějaký bodový zisk, ale zahrát 12 bodů na jaře, no, tak to v podstatě je fiasko, bych řekl. A samozřejmě musí přijít nějaké změny. Jako v podstatě jsem jednal s výborem a dohodli jsme se na ukončení naší práce k 36. Měl by sem přijít nový trenér a samozřejmě potřebujeme posílit v ofenzivě, takže by měli přijít ofenzivní hráči nějací. Takže myslím si, že tohleto, ta sezona, tahleta jarní je varování a příští rok, kdyby se mělo tímto způsobem pokračovat, tak bychom se museli obávat o zachování divize. A jenom vy osobně už máte nějaké tušení, kam byste mohli tady příště? Nebo něco rozjednaného? Nebo? Tak jako něco rozjednaného mám, i tady jsem v klubu dostal nabídku. Musím to ještě zvážit a příští týden se uvidí. Tak díky a ať se daří dál. Děkuji.